Vysíláme přímým přenosem a dneska fouká příznivý vítr, takže to jde až do Mnichova. Takže ať viděj, jak se v Klatovech baví. Jdeme na to! Jdeme na to! OK! Víš, jako já, že se máš, víš, že se zdá.
Děkuji moc. A ještě vám musím říct jednu věc, protože ještě včera byly takové hlášky, že sem na náměstí skoro nikdo nepřijde. Že se lidi bojí, že budou sedět doma, proto se to vysílá ve streamu. A já s pokorou smekám svůj klobouk, který nemám, ale slíkat do nás se nebudu, ale obdivuju a vážím si toho. A je to pro nás největší odměna, že jste tady všichni! Proč bát se jen? Šťastný pátek, to nedemá.
Myšlám, že počasí nemrzne, což je taky bláznivý, co, prosím. Ale musíme se na to zvyknout. Je to úlet. Tak jo, teď si dáme něco, co byste mohli eventuálně znát. Já aspoň doufám. A že si to spolu zaspíváme. Zkusíme to? Zkusíme to! A je, jdeme na to. Bez vyznání, teď se vyznávám. Léta jsem měl hlavná zání, lásku, že já znám. Stačí jít se někam na mír, vždycky najdeš stůl. Kde je holka, která sledí, s tebou noci půl. Pár let se dá tak počít, je to celkem fajn. Život je jak velký. Láska nebo není, začínáš se ptát. Nebe na zády volení, ty bys jim byl rád. Toužíš poznat něco navíc, co už ať nevíš sám. Objevit svět nepoznaný, s tou patkem je zám. Pár let se dá tak prožít, je to celkem fajn. Tváře, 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 tváře
vážil, či jsem vytvěří. Však vám, však vám. Že se chováš a víš jas než mít holku před očima náves, kde znáš postel a jen si asi jen ostat mezi tří. Na jedno ti dojde, že se chováš jak ten bázen, bázen jako a víš jas něčím se žít než mít holku na měsíc. Před očima nám živí se tě všechny tváře, tváře to nezáš postel a jen v stíň, že jen hostem na tě vžít. To všichni něco držej. Pojďte, pojďte, bude to trvat jenom 7 minut. Pojďte ještě vzadu, pojďte! Oh,
a pojďte se mnou, varujou. Varujou ještě víc. Varujou ještě. Varujou na posled. Oh,
Kterou byste taky mohli znát. A budu rád, když si spolu opět zkusíme zabajekat. Zkusíme? Jo. Zkusíme? Tak jo, tak jo. OK. Jsou tady dneska otevřený nějaký hospody? Co? Ne, nebo jo? Ne? To je blbý. To je blbý. Jsem chtěl říct, že se sejdem někde, ale asi se nesejdem. Ale zase jsme se tady a to je důležité. Tak kdo tě líbá, když ne? Kdo tě ladí, když ne já? Do přízemí je zavřené dnes. Znají to lidi, že? Z kraje týdne málo jsem důvod. Ve středu pak ztrácíš ke mně důvod. Děle už nevím, že tě mám. Jsou ryby. Skončili jsme, jasná zpráva. Není komu z okna málo víc. Jasná zpráva, že to byly naši vzory, Olympic, tak jsme vlastně ve stejné harmonii. To jsme dostali teda. Já jsem to viděl někde v O2 aréně, jak svítili těma mobilama. Máte mobily? Pojďme to zkusit. Mně to tady jako přijde, že mě to přijde dobrý. Je vás tady asi 160 tisíc. Zkuste to jenom tak jako, a ne čtyři, ale
Zkuste to všichni. Já mám pocit, že všichni mají mobily. Jo, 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 jo. Ještě. To je 7, zatím 7. 7 000. Pojďte, 7 000 mobilů. Ještě, pojďte. Jo, to je ono, to je krásný člověče to. Hezky, pojďte ještě, vzadu, jo, pojďte. Najdeme baterku, já taky potřebuji brýle, abych to našel. Pojďte. Proudy, řeky táhnou k nám, tvou nedostižnou tvář nesou dál. Nedopadnou na otáz, jak se sám. Dlouho to jen příběh byl, kde se nic moc nekoná, nesíná. Dáme si jednu vánoční. Co jsi říkala? Z nebe padá studený peří. Je tak bílý a jeho moc. Dobře, to dneska nedáme, protože víš co. Vánoce jsou brýče.
Thank you.
Žijeme z lásky a krásně se máme, když zhasneme lampy, tak svítíme dál. Žijeme z lásky, no jasně, že více dejka, více dejka. Sám žijeme z lásky a krásně se máme, když zhasneme lampy, tak svítíme dál. Ještě můžem? Tak jo, snad nás nikdo nezavře. OK, vidím tady děti a asi by bylo správný a nebylo by to fér, kdyby jsme pro děti nezahrali jednu píseň. Já jsem na této písni vyrůstal, řekl jsem vyrůstal a nevyrost jsem. Ale milé děti, myslím, že to je lepší výchova než Dáda Patrasová, tahle věc. Woo!
Ještě spí a spí a spí zámek Čípkový. Žádný prins na blesích ptáky neloví. Ještě spí a spí a spí dívka zapletá. Lůžka jí planá, růže rozkvétá. Kdo se spál, mě dětem říká, aby si uvěru šli spát, klidně spát, že se dům probouzí a ta kráska procetá. Zatím smítám já, smítám v růží. Thank you.
you see the girl just now. V lednu a dneska je sobota. A první jsem to ještě nikdy nedělal. Myslím tohleto, tu je interakci. Tak jo, zkusíme to. Dobrý, na těchto základech můžeme stavit. Yeah!
A teď se pustíme na takový akce, kterou jsem fakt jako nedělal dlouho. Tady jsou ty čtvrtóny a tyhle ty disharmonické záležitosti. Je to malinká jazzůvka, ale teď to dáme na mé harmonii. Ale nevím, jestli to dám, protože jsem málo spal. Včera byl Silvestr. Za to musím připravit. On to vypadá, že to hraju, ale nehraju to. Nevím, tam to... Tady nikdo nezbyl, nebo co? Yeah!
Děkuji moc. Ještě jednou, moc si to vážíme. Děkujeme městu, děkujeme starostovi, jak by to tady nemohlo být. A děkujeme hlavně vám, že jste se nebáli a přišli jste. Děkuji moc.